Tak musím říct, že pro mě osobně muzika je strašně důležitá. Vlastně poslouchám ji denně, jak třeba ve volném čase, tak když jedu jako v autě, tak poslouchám muziku celou dobu. No. Musím říct, že jsem člověk, který si jako docela často zpívá, jako většinou v soukromí, moc na veřejnosti ne, ale spíš takhle v soukromí. No. Tak osobně nejvíc blízký mi je asi rap, ale jako poslechnu si někdy i rád českou muziku, ale z těch interpretů jakoby z rapu strašně rád poslouchám jakoby Milion Plus a třeba i Ego, Kali, Měreš a tady tyhle interprety. No. Přesně tak, jakoby u muziky hlavně poslouchám ty texty a rád vždycky se do nich dokážu nějak vcítit a já říkám, u té muziky nejvíc sleduju, jakoby o čem ta písnička je. Tak muzika před zápasem je pro mě taky důležitá. Vlastně celou cestu, už jak jdu z hotelu, tak mám sluchátka vlastně a sundávám je až při příchodu jakoby do kabiny. A takže celou cestu poslouchám tady ty moje písničky, které mám neoblíbenější. Tak mi nebude nejít zpívat na kameru, ne? Tak to si, kdo tam zpíval na kameru, ne? Takhle. Víš, co tam dej? Tuhle jste slyšeli. Ramena z la coupe à la masion. To je, jak Francouzi vyhráli to mistrovství světa? Samuel Umtiti. To naspíval rapper, jakoby všechny jejich jména tam jsou. A to se pojeli na YouTube na videa, oni jdou třeba i celý stadion neplnej a ten rapper je prostě jde s nima kolečko a všichni oni se tam potom jakoby dělají takový vždycky, když řekne to jeho jméno, tak on jde dopředu, zatančí, ne, něco takové. Třeba Varan jakoby je lepší než Kimpembe a tam je jenom takhle na konci zmíněný, jenom tak. Teď. Polupolba. Dobrý, už teď mi mojem vyletěl mobil. Všechno ne.